Okay. Bien, c'est joli. Non, c'est aussi bien fait sur une collection. Petite os. Oui. On te plonge, t'as le cas. Ok. Musíte v pořádku jako to. No, já už to již nebudu. Mňam. Kostý sýr? Ne. Chceš na hlavu nebo co? Taky přiletěl za mnou kupí se. No jo. Ještě jednou?